Jako tudy má na prcku a to si vydrží. Co zajde to vynést, že jsem tady musela došlápnout, jinak jsem byla mimo. Můžeš. To bude i na koleně, ale po zadku dolů, na tvým. Můžeš. Maria! To říkám. Nelako, já ruku mě to stříká. Už to někoho? To všecko? Dobrý, hostuj. 48,58, zlepšil se. Jo? Aha. 48,50. Povrotek nemáme. Jenom kapesník. Chceš kapesník? Už ne. Dobře. No, normálně. Černost tu hal. Počkej. Kolik jsi měl, pane Vero? Nevím. Tam nechal toho kluka dole mával, on tam mrzne chudá. No, on odjel právě. Tak můžeš. Jo? Tak něco řekl, pane. Tak stůj, neopírej se o něj, tě tady klečím v čuránkách, ještě se o mě budeš opírat.